Ahoj, tady je Radženíš, kdyby to někdo nevěděl. No tak jsem tady opět a tentokrát už s balíčkem karet truchlení. Jsou krásný, co? Mně se moc líbí. Ani truchlení není úplně černobílý. A mám tady kafíčko, sice už je 7:30 večer, ale mě nezabije. A mám tady čokoládu, takže si budu zakusovat čokoládičku dneska s váma. Dostal jsem ji od sousedky, děkuju pěkně. No, já myslím, že když takhle mám čokoládičku, že se můžu pustit do vykládání. Tak která z těch karet tahle? Nic nepotlačuj. Nic nepotlačuj. Tak si sem pojďte dát, já si tady takhle můžu postavit konečně, už mi nezhasne jako na telefonu. Nic nepotlačujem. Tak ono to je celku jasný poselství, ale zase je to téma truchlení. Chtělo by se říct nepotlačuj pláč, ale to není něco, že bychom ho chtěli spolknout. To prostě je souhrn energií, který nás omezuje zvnějšku. Pak možná nějaké naše vnitřní přesvědčení. A způsobí to, že nepláčeme. Takže tady to není vázané jako doslova do písmene na pláč. Spíš na to, co ve mně je a chce se vyjádřit. Protože to možná už znáte z života, že jo? A že než se dostanete k pláči, že tam je třeba fáze, kdy se chichotáte a nevíte čemu, protože to jsou takový obraný mechanismy, řekněme. Nic nepotlačuji. Nepotlačuj hněv, který v tobě je. Nesnaž se v tu chvíli být lepším člověkem. A je to hodně zajímavé, že ta karta říká nic nepotlačuj. Protože zatím jste neměli tu příležitost se seznámit se všema kartama mimo unboxingu. Ale vlastně na zřídka kdy, spíš vůbec, je tam věta, která by říkala, že máš něco dělat nebo nemáš. Že ty karty spíš jako konstatují třeba vítat každý den, než že by říkali vítej každý den. A ono to má svůj smysl, protože vlastně v době toho truchlení bylo pro mě nejtěžší poslouchat všechny ty nekonečné rady, co bych měl dělat od okolí. Tak už by si snad mohl dotruchlit, tak mohl by se na to dívat pozitivnějc, a mohl by se už z toho dostat, a měl bys tohle, měl bys tamto, jako kdyby to okolí bylo nasáklý radama. Jako kdyby to okolí udělovalo rady. A přitom to, co jsem potřeboval nejvíc, bylo jako klid, pokud možno tmu. Potažmo, nemám spadnul mikrofon, tmu potažmo jednoduchost prostředí. Ku podivu mě v době truchlení velmi rozčiloval můj vlastní byt.
protože já ho mám udělaný tak, aby na mě mluvil. Jo, protože když žiju sám a jsem pořád doma, tak potřebuji, aby na mě mluvil. Ale v době, takže jsem si všechno všude vymaloval, jo, takže jako hovoří. Lístečky a sluníčko a větívky a čůrky, takový barvy a odstíny. Takže vlastně jsem potřeboval v době truchlení ticho, tmu nebo jednoduchost, aby mě z vnějšku nic jako nerozčilovalo. A jednoduché pokyny. Jednoduché pokyny, ne příkazy. A jednoduché pokyny ve smyslu jedním slovem. Místo napíse, vody, by stačilo vodu? Než jako dáš si vodu? Úplně vyloženě, jako kdyby to... ale ještě ne jako imperativně, jakože otázka bez jakéhokoliv chtění mě tu vodu vnutit. Třeba. Nic nepotlačuji. Dobře. A nepotlačuj vztek, nepotlačuj šílenství v sobě a nepotlačuj... No u toho šílenství tam bych třeba teď zůstal. A to potlačování toho šílenství totiž vypadá tak, že se snažím zachovat si jako rozum. Jako kdyby chtěl dostat pod kontrolu, a teď když se podíváte na tu kartu, že jo, tak vidíte ten stav jakýsi, který v tom člověku probíhá, jako kdybych chtěl dostat pod kontrolu to, aby tohle tam nebylo, že se to snažím vlastně jako porovnat. Ale přitom těch procesů v době toho truchlení a probíhá tolik jako na úrovni fyzického těla, ale i na úrovni té duše. I energeticky. Tolik, že vlastně to není schopný člověk pojmout. A vlastně celý ten balíček karet, se kterým tady teď vykládám, a že není malý, je to 90 karet, vzniknul proto, abych já sám se zorientoval v tom, co se ve mně všechno děje v průběhu truchlení. Možná by to nebylo potřeba, kdyby jsme dneska nežili takovej osamělý život, roztříštěný, kdy možná přátelé máte, ale nejsou zrovna po ruce, když potřebujete, protože jsou v práci tamhle, nebo teď bydlí úplně někde jinde, nebo máte většinu z nich online, ale vlastně kolem sebe nikoho, tak jako já. Takže ten balíček karet jako kdyby nahrazoval trošku takovou tu pospolitost, takovou tu jednoduchou zpětnou vazbu od přátel. Nevím, proč tady dneska zrazím ten mikrofon. Čokoládička. Člověk to vlastně tady kamarád napsal zprávu, mu bude píšu. Tak, dobrý. Člověk vlastně se snaží mít pod kontrolou všechny ty pocity. A vůbec nevím, co jsem chtěl říct. Počkám se, až mi to přijde. Ono mi taky to kafe víc chutná, když ho piju takhle s váma, než když ho tady piju sám jako. Takže dáváme si spolu kafíčko.
Nic nepotlačuji. Takže to šílenství, o tom jsem hovořil. Ta zpětná vazba těch přátel, která chybí, takže proto ty karty vznikly. On má vlastně i člověk určitou představu o tom, jak by mělo truchlení vypadat. A snaží se jako tak nějak tu představu i naplnit nevědomě. Říká si, takhle se truchlí, ale vlastně to tělo a ta duše si říká naprosto sama, jak chce nebo nechce truchlit. Nic nepotlačuj, nepotlačuj v sobě slova, které chceš říct. Energii, která se přes tebe valí. A jako to určitě někdo z vás musel už prožít, ne takový ten pocit, že skrz ruce třeba se valí divoká řeka energie. Já jsem tam měl během truchlení poměrně dost takový pocit, že mnou prochází jako energie. Já to jenom vidím, jenom to cítím, ale není v mých silách s tím cokoliv udělat. Ani zastavit, takže proč ty zbytečný pokusy? Jako šlapat vlastně na brzdu v autě, když víme, že nebrzdí, jako... A namísto toho, abychom se teda snažili aspoň řídit trochu, abychom se nevybourali, tak asi to je něco podobného, jako nic nepotlačuj a pozoruj to teda. Pozoruj, co se v tobě děje. Buď svědkem toho, co se v tobě děje. A buď svědkem toho, že právě teď šílíš, že právě teď jsi naštvaný, že právě teď jsi zuřivý, že právě teď jsi plačtivý, že právě teď jsi bez víry, že právě teď jsi zoufalý, že právě teď jsi rozedřelý, že právě teď jsi uplakaný, že právě teď jsi sám, že právě teď jsi beznadějný. Cokoliv vás napadne. Nic nepotlačuje. No protože co se snaží to okolí v tu dobu kolem vás? Vlastně se snaží potlačit cokoliv, co vybočuje z toho normálu, že jo? Proč by jinak říkalo, tak už skonči s tím struchlením, tak už z toho vystup. Já nevím, co mají lidi za představu, jakože jste si píchli drogu, která bude působit 3 hodiny, nebo že jste si vzali prášek, který zabral na 12 hodin. O, ano, vzal jsem si prášek k truchlení na 12 hodin. Za 12 hodin už budu v pořádku. Asi tam je hodně strach, že by se o vás někdo musel postarat. Taky máte dojem, že toho se lidi nejvíc bojí. Že by se museli o někoho jiného postarat, než sami o sebe. Že asi to je jiný, když člověk žije
jako v nějaký funkční rodině, jako ve smyslu původní. Možná to je trošku jiný, když třeba moji rodiče jsou rozvedený, nebo si už mají svoje nový životy, já už jsem dospělý a nemám žádnou rodinu. Možná je to jakoby jiný, jo? Nechci to nějak generalizovat, ale mám dojem, jako kdyby nikdo nechtěl se mnou v době truchlení jako být bez toho, aniž by mi dával tu radu, bez toho, aniž by mi říkal, abych se jako vzpamatoval. A třeba by paradoxně to mohlo pomoct nejvíc, jako v tom, jak rychle by se ten proces uspíšil. To je takový zamyšlení. Nic nepotlačuji. Protože nevíte nikdy, jako já jsem nevěděl, kdo kolem vás taky truchlí. Teprve když nepotlaču svůj proces truchlení a i o něm hovořím, tak teprve zjišťuju, kolik lidí pro co truchlí kolem mě. A že když jsem se rozbrečel u stolu, že jsem pak zjistil, že ten, kdo u něj seděl se mnou, taky přišel o kamaráda zrovna. Ano, akorát si nedovolil se rozbrečet. Třeba. Proto nic nepotlačuji, protože tím se naopak může otevřít prostor pro setkání s tím druhým člověkem. A nemusí to být setkání, kdy z toho něco vznikne, ale může to být to setkání v tu chvíli, který pomůže prosmutnit něco, co se stalo i tomu druhému. Nebylo by to škoda nezdílet s druhým svůj smutek? Minout takovou krásnou příležitost pobít spolu v té energii toho sdílení těžkého odstínu života. Když nebudu nic potlačovat, tak se v sobě taky lépe vyznám. Tenhle balíček karet by konec konců taky nemohl vzniknout, kdybych v sobě ten smutek potlačoval. Kdybych v sobě potlačoval všechny ty procesy. Kdybych, nevím, chodí mi teď tady karta pozůstalý, kdybych se nesetkal s pozůstalými a neobjal se s pozůstalými, kdybych se nesnažil něco racionalizovat. Nepochopil bych, co to je jako důvěra Božímu plánu a jestli vůbec věřím v Boží plán, anebo jestli to jenom na oko věřím v Boží plán. Asi bych řekněme, nezjistil, že se dostanu do fáze, kdy budu potřebovat nějaký lék, ku příkladu. Nezjistil bych, jestli potřebuju pomoc v danou chvíli, anebo jestli to zvládnu sám. Nezjistil bych, že potřebuju jednat z impulzu, namísto toho, abych o něčem přemýšlel. A možná bych ani nezjistil, jak bolest je neviditelná. Možná bych se v klidu nechal vyrušovat druhými lidmi. A možná bych minul taky to, že sám sebe můžu nabíjet světlem. A že se mi otevírá něco jako moje vlastní cesta. A asi bych si neuvědomil, kolik smutků se ve mně nahromadilo za život.
co všechno bylo skryté. Možná bych nepochopil svoje fyzické tělo, že někdy chce být zahalené od hlavy až k patě a někdy chce být nahé. Možná bych si nevšiml té ambivalence pocitu být zavřený doma jako v hnízdě a být doma zavřený jako v kleci. Asi bych minul i ten zážitek z toho, že mi nejvíc pomohlo delfíní šakty nebo energie Melchizedeka. Nevěděl bych, co se mnou dělá sklínka alkoholu a co se mnou dělá balíček cigaret v době truchlení. A jestli je lepší si dát, anebo ne. Kdybych potlačoval všechno v sobě, tak bych nikdy nezjistil, jestli potřebuji ještě něco pohřbít. A jaký to je, když někdo zemře a já to vidím, a někdo zemře a já to nevidím a nejsem toho účastný. A asi bych neuvažoval o tom, jaký by měl být pohřeb vlastně podle mě a jak vidím ten pohřeb, který mám za sebou. Asi bych nezjistil, že mám tendenci do předčasného nadhledu. A kdo ví? Třeba bych ani nedošel k uvědomění, že jsem sám svýho druhu. Nebo jakou jinou kvalitu mají dlouhé večery, když truchlíte. Když truchlím. Svléknout kůži, to taky pak nabírá úplně jiné jako dimenze ten termín. To všechno a spoustu jiného bych prostě mohl jen tak jako minout. Tím, že bych to potlačil. Méně bych pak chápal smutek druhých lidí. Tak, kůžka čokoláda, co jde na, ani to tak nevypadalo, co? Tak půlku si nechám třeba na příště. Na kafičku tu ještě mám. Tak. Vyndám žičku, abych tady furt necinkal. Takže nic nepotlačuji. Něco jako, že v té bolesti to je jako dospět. Já si to vlastně uvědomuji hodně, jak jsem zestárnul během toho půl roku, fyzicky, psychicky, mentálně. Jak to úplně úplně to tady všechno změnilo ve mně. No a dokážu si představit, že po tomhle tom druhu truchlení s jiným člověkem pro mě nebude ohrožující prostě bejt. A budu ho víc chápat. Bylo pro mě důležité to zaznamenat nejenom z toho důvodu, že to pomůže mně, ale že na to nezapomenu. A že to bude v tom vědomí a možná, že když to tady budu sdílet, tak i v kolektivním vědomí, že ty zkušenosti se budou hodit nějak. Ne? Nic nepotlačuji. Nepotlačuji. Výbuchy sexuální energie mi tam chodí. To bylo pro mě nejtěžší jako na zpracování v tom úvodu toho hlubokého šoku, se mi chce říct. Kolik životní energie skrze mě v podobě té sexuální energie proudilo.
a nejsem ten typ, který by byl stydlivý, až mě to samotného překvapovalo a až jsem tam cítil záchvěvy takového studu zvláštního. Jako je to vůbec vhodné, aby mnou proudilo tolik té sexuální energie v průběhu toho truchlení. Ale možná, když si vzpomenete na film Modrá od Krištofa Kieślowského. Doufám, že Krištof. Nebo Andrej? Se schválně podívám. Schválně se podívám. Krištof Kieślowski. Modrá z roku 93 hrála v tom Žilí Binoše. Tak tam to je krásně taky vidět. U ní v tom procesu toho truchlení, kdy ona přijde o manžela, o dítě. I ta sexualita tam je. V tom procesu je jim zahrnutá. Nic nepotlačuji. Protože když nebudu nic potlačovat, můžu se později opřít o to, co jsem odpozoroval. Aha, tak já vidím, že tohle a tohle a tohle se vlastně pořád dokola opakuje v takovém cyklu. Na začátku v delších cyklech a na konci v kratších cyklech. A ta zkušenost, že to tak mám, mi dává klid a můžu se v klidu o to opřít. Vlastně je to takové vydechnutí. Tak tolik z dnešního sdílení. Co se týká programu Patron, tak jenom na konci to takhle zmíním, tak je v něm teď přihlášeno 8 lidí, což je ještě dost málo na to, aby ho spustil, tak uvidíme do kolikátýho jsem říkal, že to dneska mám, když to točím 4. a možná to dneska publikuju, já ani nevím, proč ne, konec konců. No já jsem myslel, že bych asi 15. 13. spustil, ano 13. spustil července ten program Patron, což je vlastně ještě pár dní k tomu. Tak řekněme, že bych to rozhodl 10. v pátek. 10. v pátek rozhodnu, jestli program Patron spustím nebo ne. Tak do té doby ještě máte šanci do něj vstoupit. Najdete odkaz, nebo takhle, v popisku videa je odkaz na moje stránky a tam už se o tom píše. OK. Mějte se. A měla dost času přemýšlet o tom, co bude jednou dělat a kam všude bude cestovat. A teď? Po kvíntanech strávených na lince Gyasem, Go Jest Anž Senzibilní Ej Není, opět seděla na posteli a před sebou rozložené pracovní plány. Poprvé dostala uvolnění.